Tak a protože kontrola musí být, tak se opatrně podívám do oddělku, který jsem založil, jestli matečníky, které jsem tam dal, jsou v pořádku a jsou dostaveny. Ty otevřené matečníky měly 6 dní, teďka mají nějakých 10 dní, takže se na to chci podívat. Opatrně tak, aby nesmí se s tím klepat, pouchat. Musím si pát, kde je ten matečník z vrchu tady. Tady je třetí rámek. Tak to celý posunu a omrknu. Patrně bych věděl, ano. Jo, a matečník je uzavřený, dostavený, čili včelstvo je krásně, nebo včelstvo má, je připraveno na to, že bude mít matičku, takže v pořádku. To jsem jenom chtěl ověřit a vědět, víc do nich nepolezu, víc klid. Musím to všechno poctivě zaznamenávat a počítat, to znamená, teďka je to 10. den, matečník je krásně uzavřený, takže potřeba počítat, pak do nich nelézt po vylihnutí a pak zkontrolovat jenom to vylihnutí. Tak a samozřejmě stejná kontrola musí proběhnout i na ostatních úlečcích, takže i tady se podívám, jak to vypadá s matečníkem. Ano, a je krásně dostavěný, takže byl hezky přijat na plodu. Tak, no se může stát, že při té přepravě se nějak poškodí nebo něco a samozřejmě pak bych to musel řešit, ale takhle krásně uzavřený matečník znamená, že všechno bude v pořádku. Spočítám, pak zkontroluji jenom, jak se vylíhl. Tak jdu do dalšího se podívat. Tak a tady se páme do dalších. A tady to vypadá, že tady narazili matečníky i svoje. Tak se musím podívat, protože to samozřejmě až tak žádoucí není. Ale klasický matečník, co tady mám, tak je dostavený. A co se týká tady těch malých, tak budou samozřejmě vylámány, jo? Takže tak, aby se mě tady nevylíhla nějaká matka, kterou prostě nechci. Takže to tady vylám. Včeličkám prostě nechám jenom ten matečník, co chci, aby se vylíhla. Tak, tady je matečník taky v pořádku, akorát ho přilepili na protější rámek, který zanášil sladinou. On byl píchlej v plodovém rámku a ten plodový rámek je tady hned vedle. A takže jsem to musel opatrně vytáhnout a zase to tam dám zpátky. Jo, tady vidět plodový rámek, nahoře trochu trubčiny a ono to bylo takhle v tom píchlí, tak to tam vrátím a v podstatě oni ten matečník takhle nalepili, přilepili. Takže tady se plán zásob mají dost, tam je líhnoucí se plot. Ukáž, tady taky udělali nějaký matečníky. Tak to jim teda zruším, to jim nenechám samozřejmě. Tam jsem dal rozpěrák tady, protože by se mohlo stát. Tady byl ještě plot a to se si nevšiml. Takže necháme jenom ten matečník, co chceme, aby byl. Tam nikde naražený nejsou, takže vrátíme pěkně zpátky a složíme je. Jinak, co jsem ještě neřekl, samozřejmě oddělky vždycky krmím, jo? Takže i tady ty krmím. Tady nějak není moc včeliček, se dívám, ale oni jsou dost vylítaný, teď jak jsem je vyplašil, takže uvidíme. Tak u všech oddělků musím konstatovat, že matka krásně, nebo matečníky krásně dostavený a připravený v
patřičnou dobu nalíhnutí, takže myslím si, že v této chvíli by to mělo být opravdu v pořádku, uvidíme. Musíme tu správnou dobu vyčkat a pak prohlídnu, jak se vylíhli.